byl jsem přesvědčen sám sebou, že je dobrý nápad trénovat v 7 večer. Ty jsi čurák! Evono! Jo? Byl jsem přesvědčen sám sebou, že je dobrý nápad trénovat v 7 večer a zkusit zatáhnout PR-ko. Jdem na to. Začneš už něco dělat? Seconds later. Já si dohrám
na kameramana. Ti to budu furt vypínat a zapínat. Tak wow. Tam můžeš, že máš na tom povolení a nevěděl, že jim to tu. Nebyl vůbec. Vůbec, pod kolena jsem měl. Že jste jeden zároveň nikdy nesnáš. Ne? To je ta váha, která mě nejde zvedne. Stejně jako 185 na větši? Jo. Já jsem to jenom stěnal a zase mám nezvedl. Myslím, že jde zvedne ta váha.
si 240. Na co nejvíc opáčí? Já si to pohledám. Ok. Já to nemůžu jako 80. Kámo, je mi, že ten můj poslední. Jo, je, a to je nový. Já si jenom za to pásek. Já jsem to zkupoval. Výhoda? Trhače? Není žádná. Počkej! Chci si říct, že to jsou se možná. Ty vol! Jo! Další! Vol! Jo! Další! Vol! Vol! No vol! Ještě jeden tam máš! Vol! Dále! Vol! Kalau aku tak sama.
musíš spocit. Jo. Tam je můj úkryt na spocení. To vypadá tak šásná. To je tvojka přesná pozice, když to... Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Osm, jo? Tak možná tak, vole.